Ahoj, kam jdete? Do zvery Maxu pro zrní. Kaleb si pořídil ptáčka. To myslíš vážně? Vyměnil ho s Blankem za baterku. Vlastně to ani není pták, spíš možná kazeťák s křídlama. Když už mu kupuješ zrní pro zvířátko, tak to bude láska. A to jdete všechny jenom pro to zrní? Ten zvery Max vede metu v děda. A no, met se tam občas staví. No jasně. Ne, to je jasný. Fuj. Taraní, tarantule, nejste příbuzní? Nezastavil se tady met? No. Pane Olsene! Chtěla jsem vám ukázat, co už jsem se naučila. No, panečku, co pak se to tady stalo? A proč mají všichni otevřené klece? Děvčata, pomůžete mi s tím? Věděla jsi, že křeček je jenom menší krysa? Udělala jsem, co jsi chtěl, Fobosy. Snad jsem na ně nebyla moc zlá. Jen si jim pomohla. Tvé bývalé přítelkyně začaly pomáhat rebelům až moc. Ukaž mu sušenku. Ještě ne, přes zeď a potom sušenku. Jdi nahrávat. Už mám hlad. Kdy bude padla? Žádná pauza. Příkazy, Fobose. Ach, to jsou stráže. Ty přece nic nevědí. Leď znovu. Nahrávat. Ne. Zjistíme, jaké má Fobos úmysly s Elion. Stačil by nám třeba čas nebo místo, cokoliv. Oh. Tady Blank, sušenka pro ptáče. Nic tady není. Blank mít taky hlad. Elion už mi hodně věří. Jakmile ovládne všechnu svoji moc, tak ji z ní okamžitě vysaju. Odnes knihu tajemství do mé knihovny. Každý z plánů, který je v ní ukryt, se naplní a Elion bude v té poslední a nejlepší kapitole. Jistě, můj princi. Páni, když se Elion obrátí proti nám, stojí to fakt za to. Určitě ji museli nějak zaklít. Ale děti, jak tohle víš? Elion se tam narodila a je to Fobosova sestra. Co když ty od školky kamarádila s královnou zla? Cože? Divná zvuky. To bude tvůj žaludek po těch sušenkách. Je! Už je potalky. Už o nás vědí. Cizinci v zahradě. Cizinci v zahradě. Cizinci v zahradě. Cože? Stráže do zahrady.
sota ptáček. Vrátí se sám do vesnice. Zajdu pro zásoby. Jestli se vrátí s nějakou novinou o Phobosovu plánu s Elion, dejte mi vědět. Po vetřelcích není ani stopy. Ale našel jsem tohle. Nejdřív přes zeď a potom sušenku. Víš, co máš udělat? Je jediné místo na hradě, kde se nacházejí všechna má tajemství. To je něco pro Cornélii. Zlato má ze všeho. Co to povídám? Elion, co pak to tam máš? Obrázek, který jsem namalovala. Už je to moc dávno. Chceš si nechávat obrázek někoho, kdo se proti tobě spojil s povstalci? Tohle je Miranda. Jsem si jist, že se stanete dobrými přítelkyněmi. Zajděte do vesnice, Miranda ti ukáže, za co vlastně bojujeme. Tak půjdem, Elion. Ahoj. Má sestra nesmí přestat nenávidět svoje bývalé přátele. Přivedl jsi mi už konečně ty mogryfy? Ukaž mi. Výborně. Nedám se zastavit. Musím vidět Elion. Cornélie, pospěš si, máme tělocvik. A ne, zapomněla jsem si věci na tělocvik doma. Vem si od nás, co chceš. Jasně, vem si, co potřebuješ, kódy znáš. Díky. To si piš. A teď? In lard sa akpa. Teď dělej všechno podle návodu. Tady jsem ti sepsala pár pravidel. A hlavně nic neříkej holkám. Tohle to si radši vezmu taky sebou. Vždyť já vím, že nejsem byl, tak přestaň vyvádět. Ten portál by měl být... Jo, tamhle. To jsou tvé kamarádky. Kartičky jim neukazuj a nechovej se nějak divně. Tak, Cornélie! Přišla s otělák. Jo, já vím. Cože? Co? Princezna Elion! Můj lid tě moc rád vidí. Princezna Elion! Co to tu zase dělají? Nikdo nás neviděl. Perfektní. Čím na tom budou hůř, tím rychleji se otočí k princovi a k princezně zády. A pak můžou konečně přijít povstalci a svrhnout tu slečinku z trůn. O čem to tady mluvíte? Co jste provedli? Však uvidíš. Tvé bývalé kamarádky podpálily dva domy. Hej, stráže, začněte nosit vodu! Jak jen mohli. Cornélie, ahoj. Kde najdu víka k popelnicím? Jsou z nich skvělé štíty. Kdo pak jsi? Ne, ne, počkej. Kaleb. Moc pěkný kluk, co se ti líbí, ale ještě o tom neví. Tak mu to neříkej. Vážně? Počkat, ty nejseš Cornélie? Kam zmizela?
Cornelie si šla do Meridianu promluvit s Elion. Tohle není ona. Moc ráda nakupuju. To je astrální kapka? Jejda, promiňte, když to řeknu, tak ona zmizí. Oh. Jestli šla do Meridianu, musíte tam jít hned za ní. To jo, ale ne jako strážkyně. Proč ne? Vzala sebou srdce Kondrakaru. Najdi Blanka, potřebujeme portál. Už mě nebaví pořád jenom prát šaty. Hej ty, jdeš pozdě. Masej do práce. Do pokoje k Elion. Víš, jak má ráda tohle ovoce, ale popletla jsem si dveře. Cornelie. Elion, musím vědět, že ti nic není. Jsi moje kamarádka a tohle jsem ti přinesla jako důkaz. Pořád bych pro tebe udělala cokoliv na světě. Neříkej nic, dokud ti nevysvětlím, co všechno se stalo na zemi. Neměla jsi za mnou chodit. Co pak si už nevzpomínáš na to, jak jsme si povídali o klukách? A rozesmála si mě tak, že mi dokonce jogurt, který jsem zrovna jedla, vystříknul nosem? A jak... Tohle není důležité. Hlavně po tom, co jste udělali ve vesnici, vám to jenom tak neprojde. Co jsme udělali? V jaké vesnici? Nesmíš poslouchat, co ti... Ne! Ne! Jsi v novém domově a zůstaneš v něm pěkně dlouho. Stráže! Tohle není služka z kuchyně, je to jedna ze strážky. Odveďte ji k bratrovi. Elion, ne! Strážkyně se blíží, ale v lidské podobě. Zajímavé. Má sestra by jistě nesnesla pohled na konec bývalých kamarádek. Ne! Elion! Tak se trochu pobavíme. Co? Hele, vypadá jako já. Všechny vypadají jako my. A přesto se nepromění. Něco se stalo. Oni totiž nemají srdce Kondrakaru. To ta čtvrtá. Musí ho mít ona. Ale neumějí využívat naše síly. To mi bez srdce Kondrakaru taky ne. Will? Vy jste tady? Zvládneme to! Najdi Cornelii! Tunel! Muset načasovat. Smrdět jako Blank? To je skvělý. Tak polez.
Blanku, světlo! Něco většího. Holka tady! Kde je holka? Určitě má srdce Kondrakaru. Už jsem ho měl téměř na dosah. Najdi ji. Elion, probuď se přece. Není ti nic? Hezký zlatá cihla. To je kniha. Veškeré informace z hradu jsou důležité. Princezno Elion, povstalci očekávají tvé rozkazy. Opravdický? Žádná duch? Elion, musíš jít hned s námi. Dovnitř. Musíme zmizet. Skutečné strážkyně. A co se to děje? Co je to za příšery? Pomocníci tvých kamarádek. Pojď, není tady bezpečno. Teď ti odvede zase někam, kde ji nenajdeme. Pro dnešek jsme skončili. Ten rebel přede mnou poklekl. Jenom další lži. Udělala bylo hloupé, nebezpečné a zbytečné. Ona se nezměnila, viděla jsem jí to na očích. Znám jí z vás všech nejlíp. Cornélie říkala, že Elion vypadá normálně. Nemohli bychom ji z toho ještě zachránit. Mám něco zajímavého. Našel jsem to, ale nejde to otevřít. Will, není ti nic? Zase to písmo. Stačí jen 5 minut a... Nemá to zámek. Třeba je to falešná kniha, co je vlastně pokladnička. Mohla by to být kniha tajemství. Kniha čeho? Prý existuje kniha, něco jako kouzelný deník. Je v ní každá myšlenka a každé tajemství jejího majitele. A jestli tahle kniha opravdu patřila Phobosovi, je všechno, co chce udělat s Elion, přímo tady před námi v téhle knize.
pro Jetex vyrobila DV Agentura v roce 2005.